Životní prostředí je pro nás důležité. Díky recyklaci odpadu se nám podařilo přispět ke snížení produkce skleníkových plynů a snížení uhlíkové stopy. Mezi námi používanými materiály jsou i papírové produkty, které jsou z šetrně obhospodařovaného a kontrolovaného lesa. Naše společnost byla založena v roce 1992 a momentálně zaměstnává 45 odborných pracovníků. Každý klient má přiděleného obchodního reprezentanta naší společnosti. Nejraději nacházíme nejvhodnější řešení společně s našimi klienty. Našim klientům radíme a doporučujeme optimální řešení na základě mnohaletých zkušeností. Každá nová zakázka musí mít svoji korekturu schválenou klientem. V korektuře jsou veškeré potřebné náležitosti ke správné výrobě. Všechny zakázky směřující do výroby prochází vstupní kontrolou. Pro každou zakázku, která je připravena k výrobě, máme předem připravený materiál. Sítotisk. Předností plošného síta je vyšší nános barvy, kdy text působí plasticky, dalo by se říci až 3D efektem. Nánosy barvy se dají regulovat. Samotnému tisku předchází výroba sítotiskových šablon, kdy každá barva musí mít své síto. Nutné je také vybrat správnou raznici, díky níž docílíme správného tvaru etikety. Raznic máme v archivu více než 1000 kusů různých rozměrů. K tisku používáme UV barvy, které jsou vysoce odolné vůči rozpouštědlům, chemikáliím a mechanickému poškození. Výhodou je také vysoký lesk.
Mechanickou odolnost etiket zvyšujeme použitím laminační folie. K našim klientům jsme zcela otevřeni a rádi je seznamujeme s výhodami našich technologií. Pro zvýšení efektu umíme etikety opatřit i kovoražbou, embossingem nebo různými druhy laku. Stejně jako raznice skladujeme i tiskové desky pro opakované zakázky. Flexotisk. Tato technologie je vhodná pro vícenákladové zakázky. Na flexotisku má každá barva své klišé. Výhodou technologie flexotisku je větší bodové rozlišení, díky čemuž je možné tisknout i jemnou grafiku. Mechanickou odolnost etiket zvyšujeme použitím laminační folie. Klišé pro naše klienty archivujeme po dobu 2 let. Digitální tisk. Jedním z mnoha našich digitálních strojů je Jetrion. Výhody tohoto stroje jsou především nulové náklady na pořízení tiskových desek a klišé, možnost tisku nekonečných pásů a proměnných číselných řad. Používáním speciálních UV barev jsou etikety velmi odolné vůči chemikáliím a mechanickému poškození. Další digitální stroje využíváme pro tisk malonákladových sérií a velkoformátové produkce. Barvy kontrolujeme pod normovaným světlem. Během každé tiskové technologie provádíme měření barevnosti. Jedním z našich dokončovacích zařízení je výsek laserem. Díky této technologii jsou nulové náklady na výsekové raznice při výrobě etiket.
správnou vlhkost vzduchu používáme zvlhčovače a měření tak, abychom mohli vlhkost regulovat na správné hodnoty. Vyrobené etikety procházejí výstupní kontrolou. Zkontrolované zboží je uvolněno k naskladnění. Etikety, které skladujeme na skladě hotových výrobků, namátkově kontrolujeme. Zboží expedujeme dle požadovaného termínu klienta. Pro klienty, kteří přijedou k náhledům tisku, máme pro jejich pohodlí k dispozici bytovou jednotku. Dobrý den, jmenuji se Martin Dohnal a jsem jednatelem společnosti SVS. Velice rád bych vám poděkoval za čas strávený na naší prezentací. Pokud vás budu moct uvítat v naší společnosti osobně, budu velice rád. Na viděnou.